Ty diamanty chci. Teď někde musí být. Diamanty, halo. Jdu si pro vás. Se mi snad zdá. Takový pole lávy a nic. Není možný. No. Vlastně. Zaliju to, seberu to, rozsvítím si, už vidím, že to nikam nevede. No, možná. Tak dlouho hasit, už tady nic nezbyde. Mně to jedno. A my si aspoň nazbírám potom železo. Bezpečně. Jsem si to tady spláchnu. Nic. Přece tady nebudu vykopávat nějaký doly. Chci přijít, sebrat a odejít. To ta hra si ještě nepochopila. Hezký podzemí, hodně lávy, ale naprd. Všechno je tady naprd. To železo jsem si aspoň chtěl vzít. Kde to bylo? Dejte mi to železo. Že my máme plno. Tamhle to střihnu. Takže to tady takový. Aha, tam jsem ještě nebyl. Tmavý. Tak. Tak, pokračuju sem. Mě? Ježiš, tady je v lávy. Tohle. Bude to jezero?
si dolů. Au. Už pochodně došly, ještě mám zásobu. Kromě to tudy, i když normálně jsem chtěl jít na druhou stranu. To je fakt žádný diamant. Je to možný? Si tady nějaký přehlídnu. To by bylo nejhorší. Tady už jsem byl, tudy jsem slez dolů. Co to je za sloup? Nebo jsem tudy neslez? Ne, tady jsem to jenom prozkoumal. Nebo jsem tam tudy někam zales a vylez jsem tady tudy až. Jo, diamanty nikde. Musím nějak obestavět. Aby mě to dalo pokoj. Zaleje mě to. Snad ne. Tam se taky podívám, ale trošku nejdřív tady dám světla. A hlavně je mi divný, že tady na mě zase neskáčou žádný příšeráci. Ne, že by mi to chybělo. Jenom je to divný. Nebylo to ještě někde? Támhle. No, tam asi nejdu. To je moc nebezpečný. Tak tady to zaleju. Ještě se tam trošku porozhlídnu. Tak... Oho, pro jistotu jsem chtěl říct. Konečně. Trpělivost se vyplatila. Musím se zbavit dokonale lávy. Jinak to nemusí dopadnout dobře. Musím nějak, aby nebyla pod tím, což samozřejmě bude. No jo, to musím zalejt taky. Vím, že ještě nespadlo do lávy. Sakra. Tak to zastavím. Tak. A co tady? Jenom dva, jo. Akorát na meč. No, čekal jsem trošku větší úhrodu, ale co se dá dělat? Aspoň něco, hurá. Tak. Tady projdu, pak bych mohl chvíli nahoru. Nechám se zabít od Endermana a bude všechno v háji. Tak se lezu nahoru.
znamenají ty zvuky něco, nebo to prostě má člověka jenom děsit? Že bych to vzal ještě tudy přes železo. Máme další, no co je tamhle to? Tam svítí. Potřebuju nějak zpátky teďka. Tady to vypadá mírumilovně. Jestli se mi zase nějak nesekly příšery, jako předtím. Prostě vyskáču po mojí cestě. Jsem to pořešil a teďka musím někudy zpátky. Jsem měl někde ty trojpochodně. Tohle slepý, to už vidím. Taky slepý. Tady jsem byl. Tohle nahoře. Blbost, ne? Já to říkám, že je to blbost. Tady to ještě nikam vede. Málem mi to opálilo nohu. Aha, takže takhle ne. Ale že jsem přišel tady tudy tou hlínou, jo. Tady jsem si akorát dával tyhle ty tři. Jsem to chtěl prozkoumat tamhle. No, kdo ví. Vede nahoru, tohle taky nahoru, tady bylo nějaký železo, už se mi to zdálo. Místnost. Tohle vede někam, kam jsem nedošel. Taky kam vede. Tohle vede ven. Fuj, kráva, jsem se tě lek. Jsem byl. No, ale nepotřebuji vylézt tam, kde jsem slez. Takže to je v pohodě. Je tady něco nebezpečného? Ty krávy tady dupou, to je hrozný, ale ovce. Jděte sem, já si vezmu tři vlny. Pokud na ně budu mít místo. Díra? Co to je za past, tohleto? O, jedna rána. Propojený. No, průchod taky osvětlím. Takže diamanty mám na jeden meč. To mi moc nepomůže, ale můžu to zkusit enchantnout, abych dal velký zranění a splnil další ocenění. Cože má tenhle ten meč ostrost 2, no to je ale docela. Nevím. Nevím, nevím, to není zase úplně špatný tohleto. Postel bych si mohl vyrobit.
co vyrobí crafting table. Ale ty planiny... Planiny tady nejsou. Kde jsem to sakra vyléz? Tamhle, že by byly. To je blbost tamhle. To jsem z toho blázen. Lezu na 3000 a mám vidět planiny. Hodím kulový. Jo, tamhle. Tamhle jsem někde vlez. A teď bych to mohl nějak označit, že jsem tady byl. Takže já takhle bych mohl skočit do vody. Ne, nebudu skákat do vody, ještě se zabiju, 34 levelů, poctivých, bez farmy. Tak, teď sem takhle vlezu. A tady není ani jeden nepřítel. Jsou zase zaseklí ty nepřátelé. Musím vypnout a zapnout. Tam něco svítí. Buď láva, nebo jsem tam něco dělal. Tak ale já potřebuju... Co to je? Chci dělat nějaký jako provizorní přístřešek, kam se budu moc schovat. Když se to tady naspaumuje. Sakra. Nemusí být tak velký. Tak z chyby udělám výhodu. Původně jsem chtěl sice úplně něco jiného, ale dobře. Je to jedno. Budu se tady mlátit do hlavy. Ale to vůbec nevadí. Tak. Já si se seberu. Je, co to sem dávám? Takhle. Potřebuju dveře. Asi jak blbě daný, ne? Co sem lezeš? No, to je lepší. Proč mi sem vlezla kráva? Tady bude funět. Tak. Teď potřebuju udělat postel. Tím se zbavím jednoho místa. Tak. Takhle. A potom pazourek zahodím a seberu kytku. To už mám tak. Dobrý. Takže teďka bych neobjevili, ale už svítá do prčic. Tak uložit, vrátit se znova. To je někdo zlej. Nic. Urychlím. Co tam mám za čáru? Proč mě to vykoplo ven? Tu postavu radši dám jinak.
Ježíš Maria, proč musí mít plno? Já všechno potřebuju. Pět šutrů nepotřebuju. Tak. Postel dám. Takhle. Nevím, jestli si tím pomůžu. No. No a tady budu čekat zase na tmu. Ještě bych mohl takhle tou hlínou vylíst. Tady dát nějaký pochodně. Já se tady zatím rozhlídnu trošku. Kůň, to bych se mohl zbavit jednoho sedla. To bych mohl. Tamhle ale něco svítilo, tak tam nejdřív jdu za koněm. Nerad bych ale tady potom spadnul někam. No hele. A ono to dokonce i někam vede. Podívejme. Nejdřív jsem řekl, že jdu za koněm. Tečkovanej. Sakra, jak tady je. Tak, jak se to dělá? Nejdřív ho musím zkrotit. Ne, tak nejdřív asi musím použít sedlo. Taky ne. A předtím jsem na něj nasedl. Co ty? Zlatej můj kůň. Jsem neměl sedlo. Jo, aha, takhle. Tady to nechci flekatýho. No, tak budeš tady chvíli blbnout. No, pak mě schodíš. Klid. Sakra. Jsi v klidu? No, vypadá, že jo. Tak až teď ti dám sedlo. Rovnou můžu dát brnění. Hehe. Mám zlatýho koně. Tak se tady můžu prodrandit. Sakra, co je to tady za sněm? Se tady domlouvají tři druhy zvířat. No a černý koně. Černoši. Co je tady? Tady je voda. Tam je skála. Tady je nějaká důra tam byla. Sakra, tady je koní. Puntíkovaný. No, já jsem přijel k sobě. Tam jsem položil tu louč.
brýzy. Tady se to generuje. Tady jsem ještě nebyl. Jeskyně. Aha. No a já se podívám k tý, co jsem tam označil. Je světlo. Kam padá. Dolu. Je tak zarostlý, že nic nevidím, kde to bylo. O. Tak tohle tady svítilo. Louči, kde jsi? Díra. Nevede to někam? Možná jo. Au, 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 au. Ne, nevede to nikam, já musím se proplesk. Ztratil louč. No, až bude tma, tak jí budu vidět, jenže to už tam nebudu chtít. To někde bude. Že by tamhle? No jo. Je to tak. Tak. Už mám zase jenom 7. A já nemám uhlí. Jak je to možné? Cože? Zomba. No, už jste opravený, jo. A vypadá, že by se tady... Nebo vypadá, že by se tady rodil. A možná docela jo. Chtějí nějak zase moc. Na to, že by tady byli jen tak. Ale už prořídli. Potřebuju být ve tmě venku, ale uhlí to si teda vemu. Zrovna nějaká velká jeskyně docela. Dej to sem. Je poslední louč. A netopejr. Takže já musím udělat tohle. Pak musím udělat tohle. Mám jich 16. Třeba uhlí. A jo, a to tady je. Ale nejdřív železo. Dejte mi to. Půjdu asi sem třeba. To trochu potěžím. No, myslím, že ho bude dost za chvíli. Ještě prozkoumnu tu druhou, jestli někam nevede, tak to bude dobrý. Jestli někam vede, tak nahoře přijdu o tmu. Kolik mám uhlí? 22. No, sakra, no, to vypadá, že to někam možná i vede.
chodit, nebo se mám jít podívat na ty Endermeny, jestli se tam objeví náhodou. A sakra, tady to vypadá nějaký velký, já jdu radši nahoru. Tam je nějaká cesta. Aha. A teď kudy? Tudy? Co to bylo za cuk? A už se tady... A tady to ještě někam vede. Takže... Enderman, kde jste? Nebo kdokoliv, nějaký nepřítel, se tady objeví. Takhle rozjedu. To jako všechno, jeden pavouk, jo. Tak se projedu, třeba na něco narazím. Krávy. Zombíci. Že ta láva dost svítí, abych do ní nezahučel. Tak to teda nevím. Creeper, už se to začíná hemžit. Ale nikoho černého, kdo by krát, tady nevidím. Aspoň budu mít zkušenosti. Potřebuji Endermana. Musím posekat, to je hrozný bordel. Tohle nežere výdrž meče. Co tady chrochtá? Je někde. Chrochtá zomba? Já o tom nevím. Tady dám radši louč. Tam se potom podívám. Krochtaj, malej. Hele, skelča. To je tamhle světlo. Creepřisko. Silovějí endermeni. Za celou hru jsem viděl asi tři. Nechci jisknilý maso, fuj. Potřebuju.
asi jen tak nenajdu. Dva skeletouní. Tam to je zomba asi. Stojí kouká. Co dají to za prostor? Zajímavý. Vajíčko, to bych si mohl vzít. A tam mě odpráskne creeper. Co nepotřebuju? Creeper, kde seš? Kam jsi zmizel? Někam zmizel? Nepotřebuju šutry. Slyšel? Tak kurně, objev se někde. Si budu muset googlit, kde se objevujou. Jsem měl za to, že všude. Ježíš, dvě báby. Ani radši nejdu. Doufám, že schořej. No, tak lov Endermanů byl absolutně neúspěšný. Chodí ve dne, takže bych nemusel zrovna číhat teďka, jenže oni nechodí vůbec. To bych chtěl kombajn, tohleto. Moment, co již to takhle rozleju. Aha. Proč já tady takhle blbnu? Protože to zase funguje nějak divně. No, rozhodně je to rychlejší teda. Že nic. Co to dělá netopír? Co to bylo? Nic neslyším. No dobře, takže já se podívám do nějaký jeskyně. Jakož planiny jsou k ničemu, tak můžu jít dál. Zase nenajdu tu jeskyni, protože to není vidět. Tamhle kůň, to jsem tam myslím nechal někde poblíž.
Cože? Zombík. Tady bude nějaká... A to povede sem, že jo? Koni, ty jsi odešel jinam. Tady něco bručelo. Vydrž, zombo, jdu tě zachránit. No. Tak se mi to líbí. Já nemám torčky. Zpátky, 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 zpátky. Ty nekoukej. Dej to sem. Tak nic. Kopču. Drzej, ne. Radši dál. Jak to, že zase nemám? Pavučí oko zahodím. Zahodím, říkám. Kolik? Nevím. 20. A z toho je hodně. Dokonce dvě navíc. Co bych potřeboval zahodit kvůli dvou uhlím. Zahodím, no tady to zahodím. Tak. No, tady se nebudou nikde rodit. Tady v klidu vytěžím. Slyším Kostu. Ježišmarja. Au. Tak pojď. Slyším, jak ti chrastějí klouby. Tak, už mě doufám nechaj na pokoji. Se najím. Už je tu zase zomba. No už to začíná být veselo. No, proč jsou tyhle jeskyně jak rozsáhlý? No, co je zase tohle? Je tam skopne nějaký zomba. Co potom? Teď radši zruším, abych věděl, že jsem tam nebyl. Tak, zombo, jsi tady někde zazděnej? Uhlí, to se mi bude hodit. Tak asi nakopu uhlí a budu poslouchat, kde je zomba. Jde vpravo. Aha, on jde za mnou. Tupče. Tudy. Kam jdeš? Jsi normální. Další. A creeper. Výles na povrch. Aha, to je ta moje jeskyně. Já jsem šel tudy a teď jsem přišel druhou stranou. No nic, jdu pokračovat tady, kde jsem byl. Uhlí mám furt dva, jo. Jsem to nestihl natěžit. To nikam nevede. Vedle to vůbec nikam.
Ještě někam nahoru? Byla nějaká cesta tamhle, no. A tamhle železo, jsem si ho nevzal. Vyřeším snadno, ale vyřeším to na povrchu, ať to má nějaký styl, anebo ne, zbytečný. Zase mi tady něco překáží. Co jsem to chtěl vyrobit? Krumpáč. Já už nemám železo, mám 28. Tak. Jedeme dál. Mě tady nebude rozčilovat tohle uhlí. Tam je jenom uhlí, 23 uhlí, no. Aha, tak tady jsem asi to nějak nedořešil. Tam se dá jít, jo. Kostě. Tak tam jsem nebyl. Ale ten kostlivec tady někde chrastí. To se mi nelíbí. Mě tam schodí. Zatím se půjdu podívat sem. Aha, to jsem si moc nepomohl. Ale je to blíž dolů. Teď si to ještě víc osvětlím, aby bylo vidět, že jsem tudy přišel. Ale železo. Sebe. Tak. Trochu světla. Abych mohl skočit do vody, ne? Abych mohl definitivně se svíst. Tak. Tak podívám se nejdřív sem. Strana, na kterou se mi nechtělo. A už vím proč. Protože tady je jenom skelča. A nic jinýho, kromě jednoho železa. Ještě dvou, tří, čtyř. Na sakra. Tohle asi nechám. Takže bych zahodil hlínu. Šutry už nemám. Tak já zatím zahodím tohle. Teď se utáhám zbytečně jeden chleba. Jaj. Mám
sice ten luk, to je lamárna, to bylo zbabělý. Ta voda tady, ta nějak ucpune. Ale čím hlínou? No, řek. Děje. Na to znám jeden lék. Hele, ono to pokračuje. A tady nic nebude. Zbytečná vlouč. Neměl chodit tak rychle zase. Zkusím to tady pořešit vodou, která spláchne i mě. Nespláchla. Tak. Kam se vydám? Asi sem. Se podívám, jak to vypadá. Jestli tady někde nebude náhodou něco diamantového. Tam budu muset nějak jinak. Můžu slíst, podívat se, co se to tady děje, nic. Tohle radši takhle zasnu. Tohle to nikam nevede. No, abych pomalu se mohl vydat domů. Všechno tam pořešit a prodloužit třeba koleje. Takže se ještě podívám na druhou stranu. Tohle asi ucpu úplně, to je nějaká divoká voda. Hele, dali mi za to zlato. To je dlouhý jezírko. Škoda, že tam nevidím diamanty. A tamhle něco vidím. Co pak to je? Že by dia? No jo. Jsem ani nečekal už. Jenže tady to musím nějak pořešit. Je zajímavý. Co to přeleje, ne? Tam já to chci dát.
ono už to nevyteče. Jo, dobrý. Snad dobrý. Já se tady na to posvítím. Radši se podívám zase pod to, jestli tam není láva. By mi to do ní nezahučelo a samozřejmě, že tam je. Ale tady. A co tady? Není. Tady je, tady to bylo jako ucpu. Zmizni. Fuj, jdi pryč. No. Tak. Tak se mi to líbí. 6 diamantů. Takže teď už můžu domů cestou potkat Endermana, to bych měl jít pěšky. Takže co je to tamhle? Je to hodně, ale to je všechno vysoko. No, půjdu tam, kde jsem slez. To bude osvětlený. Hele. Co to tady za rozdvojku? Co má být? To jsem se ani nevšiml nějak moc. A byl jsem ve obojích. Tak, takhle to. 30 uhlí, to bych ještě se z toho mohl nějaký vzít. Slyším zombu. Ten mě teďka nezajímá. Tudy vyjedu nahoru. Jestli to teda půjde a vypadá, že ne. Takhle ne. Takhle teda ne. Tam prostě vjedu. Takhle. Tak jsem tady. Počkat. Jdu blbě. Nebo nejdu. Skeletona. Zombíka. Kdo ví, co ještě? To někde bude... To bude ale daleko. Ale konečně sežeru chleba. Teď ještě si to bude pode mnou nebo nade mnou. Kdyby to bylo nade mnou. Asi nebude. Haló. To je strašně slabě slyšet. Tady to bude někde. Ještě nade mnou, nahoru. Musím je najít, když už tady takhle prosebně chroustaj. A moc nahlas to slyšet není. Nic.
bych je slyšel až tady odsaď, jo. Já slyším víc. Blbost. Fuj, tady byl. Tak, dostal po palici. Ježišmarja. To jsem neudělal dobře. Se to tady děje za nepřístojnosti. Aspoň si vemu železo ještě cestou nahoru. Tak, co je to tady? Chodba. Železo, co tady natěžím, to už mi musí stačit přece na ten, na to ocenění. Co asi tohle? Já už nechci nikam do hlubin. Pavouk, pavouk. Asi tři cesty tady. Došli mi. Sakra. Ježí zumba. Nechte mě. No, ještě tady mám zásobu. Nemusí železo. 37 level. Nezabíjejte mě. Jsou hodně blízko někde. Ty zombové, možná jeden zomba. To mám zase hledat, jo. Nejdřív se tady porozhlídnu. Jo, tak tam už jsem byl. Aspoň něco. Tak hele. Ať mi řekněte, kde jste. Sem. Pavouk. Tady to nebude. Ale bude to někde dost blízko. Asi tady. Něco tam je. Se skočí na hlavu. No, odešel. Tak to nebude nic důležitýho. Jdu dál. Tady jsem skončil, takže zpátky. Hlavně, že otravuje, pak odejde. Takže teď se podívám sem. To jde nahoru. Chci tam. Železo. Co chrochtá, ale už mě to nezajímá. Tady bych se mohl podívat, tady by mohlo být něco zatím.
moc to nevypadá, ale akorát si na tom ničím lopatu. Nic nebude. Tady jsem ještě nějaký uhlí. Toho není nikdy dost, jak to koukám. Ještě jsem si prozřetelně vzal ty kmeny nějaký, že jsem si natěžil. Stačilo, zase si nechci oddělat krumpáč na tom. Tak, takže teď jdu zpátky a sem se podívám. Nějaký sešup dolů. A to už je dobrý. Co je tohle? Kakitka, jo. Co se to děje? Sakra, to jsou spletitý chodby. Kostě někde. Tři cesty. Že jdu sem. Kostě tamhle. Já si ho sestřelím lukem. Je nějaká sranda. Padni dolů. Niu. Toho druhýho neschodím už, tak ho tam nechám. Tak, takže tady to nikam nevede. Tamhle už jsem navíc byl. To je v pohodě, takže teď to vemu sem. Sakra. To jsem asi přehnal, no a nevadí. Tak. Jsem přesně čekal, že tohle udělám. Teď nebudu mít místo. Takže já asi vyhodím 4 šutry, že jo, nevím proč je tady mám. Zase 2 chodby. Vemu to tou menší nejdřív. Tady na mě dávají furt samý pasti. Abych prostě někam zahučel. Tam jsem nebyl. A to tam musím. Muselo dopadnout dobře. Musím si to tady osvítit, hlavně abych věděl, že jsem tudy šel. Tak. Kýbl s vodou se mi docela hodí. Ale teď ho nepoužiju. Ještě velká výška, tady diamanty nebudou. Tady bloudím zbytečně asi. Bych si dovolil tvrdit. Tak stéč honem. Hi. Tak to by bylo. Tohle to asi pořeším. Houby. Tohle asi nepořeším.
To bych musel speciálně... No, takhle ne. To už nepomůže. Pomohlo to? No. Tak, tohle železo tam nechám. To je moc složitý. Houbiště. Co je za vejšku? 14. No, tady už by někde mohl být vidět nějaký diamant náhodou. Ale asi si myslím, že těžko. Kostěka. A tam bych mohl vyjet nahoru a k čemu mi to bude. Radši se vrátím. Tak to bych nešel s prázdnou, jak si vemu ještě železo. Víte nějaký diamant schovaný pod tím? Nic nevidím. Za chvíli mi bouchne krumpáč. Dobře, jak si vám mojí tenhle, no. No, pár jich tam bylo. Páč mi bouchne, to není dobrý. Že bych se prokopal sem. Ne, já to budu poctivě, kudy jsem šel, tak. A hezky se takhle vrátím tudy, nebo vrátím. Aspoň myslím, že se to spojí. A železo, a už asi radši. No, co jiného, maximálně diamanty bych kopal, no. A ono to vede jinam, ono se to nespojuje. Tamhle ještě něco. Maria pano. Nějaký příkop. A já si musím vyrobit ten krumpio nástroj. Zost. Takže bych chtěl aspoň dva. Já si utáhám furt tu kytku. No. A, ale už mi dochází dřevo pomalu, ale jistě. Tak a tak. A tolik už to asi nenakopu zase. Tak co mám zahodit, no? Tak třeba kůže. No, tak zahodím hlínu, no. Tak to tady půjdu prozkoumat. Tohle to tady vypnu. A nejdřív to vemu tudy. Železo. Ale co je tohle? Aha. Tak. Krumpáčů mám dost. Můžu vesele těžit. Tak. Druhý houby. A železo na rozloučenou. Možná by to někam vedlo, ale radši ne. Určitě by to nevedlo nejspíš. Tak.
Takže tady dolů to zalomím. Zkušenosti po Kostěvi. Do Lubin. Tak. Tady se ale chci podívat, protože slyším lávu. Výška. Výška ještě hodně. Směrem to bublá. Tady někde, to bude asi dolů. A tady voda. Ještě tam někde láva. Já odsaď v životě nevylezu. Lezu furt někam dál. Povedou kolem světa. A další problém. Co se budu tam? Já to zahodím. Gramofonovou desku. To stejně na to nebudu plejtvat diamanty, abych měl ten přehrávač. No, takže tohle je slepý. Tady někde ta láva. Někde tady bude. No tam se podívám pak. Tráva, jo, co to tady dělá. Takže to mám takhle blbě. Sakra, to bublá, jestli to není nade mnou. Musím jít až prozkoumám lávu. Takže. Zkusím sem. Tak ještě zkusím dál. Jsem byl. Nějaký světlo, anebo je tam láva. To nevypadá, že bych tady byl. Ta láva bude pode mnou, no. Ale co je tohleto tady? Zmizní a přestaň tady čvachtat. Tak. A tady bude láva. Není. Tak buď je pode mnou. Nebo na
nade mnou, ale nade mnou nic nekape. Nebo vedle mě. Zkusím tudy. Ale radši zadělám, nebo do toho spadnu, až budu utíkat. Složitější koukám. Les a les. Tak co tady? Sekvejš. Tak, co jsem za výšku? 17, ale jsem stejně blbě. No ale objevil jsem to. Co pak tady máme? Jezero s železem na stropě. No, takže nic, no. Takže můžu pokračovat. Dvě cesty. Doleva a doprava. Vemu to touhle, protože je menší. Tak, abych ji potom nepřehlíd. Jo, takže tady je taky kulový. Se mi zahrála muzika. To určitě znamená, že tam byly diamanty. Bude železa, že to nebude stíhat vypalovat. Zlato. Já se odsaď prostě už nikdy nedostanu. A stojí prokopu, kdo ví kam. Tohle zrovna vede nahoru. Konec. Zajímavá končící místnost. Teď někam zpátky, ale otázka je, co je to zpátky a kudy. To bude zajímavý. Tady tu trávu jsem viděl. Šel jsem za ní, takže tudy zpátky. Tady jsem hledal zombu nebo lávu. A tady jsem ještě nebyl. Jo, byl. Tady jsem byl, to byl slepý. A že bych se... Jo, tady. Tak. Nevede to někam. Tak, jo, tady byl ten kosťál. Tamhle jsem nebyl. Zajímavý. Támhle jsem taky nebyl a tohle jsem nevytěžil a dostal jsem hlad. Takže ještě támhle se podívám. Taky nějaký slepý, že? Slepý,
se železem. Tak. A hele. Prdlej slepý. No, já si myslím, že toho železa už mám nějak moc. Kolecká podlaha. A to tady musím rozkopat. Dejte to sem. A to nechci. Tak. No, slepý. Takže zase se můžu vydat zpátky. Ty endermeni mě ale štvou, sakra, ty budou problém. To teda nevím, co s tím. Tak. Tak, tady jsem zpátky. No a teď kudy zpátky? Tamhle dolů a tamhle. Tamhle, takže tudy. Kolik mám uhlí? 21, to bych mohl celkem nějaký si vzít. Tam je železo. Teď je otázka, kudy jsem přišel. Nešel jsem. Já jsem sem ani jít nemusel. Vemu železo, to značí po tom, že jsem tady byl. Když tady není. Aha, tam jsem ještě nebyl. No tak to je. Menší jeskyň, no. Taková malá. Naštěstí prázdná, respektive slepá. No a musím začít zase vyhazovat. Ne, já jsem mohl vyhodit tohle. No. Tak. Takže teď se musím dostat nějak zpátky. Tamhle to, no ono to někam vede. Chce se mi tam. Chce. No tohle. Já jsem si ty dva neudělal. Ježíši Maria. Zde. Já si myslel, že se sem nedostanu. Jenže to se přepočítali. A teď tady chci nějaký poklady.
žádný poklady nenajdu. Než tyhle v obyčejní. Slyšel jsem krávu odfouknout. Je to možný. Zase už nevrátím normální cestou. A někde se tady vykopu, jestli nepolezu zase někam do podzemí. Se to slepí. A tak bych se mohl vykopat možná. Jestli jsem slyšel dobře krávu, ta hlína by tomu naznačovala taky. A já nemám tu lopatu. Kde jsem dělal ten kravťák? Tamhle až. Proč mám tolik věcí? Jo, tohle nepotřebuju. Tohle nepotřebuju. A takhle. Lopata. Kam jsem to šel? Sem asi. No jo, jsem na povrchu. A je tma. Vesele, tohle nechci. Něco, co se dá pokládat, tohle. Kráva mi to prozradila. Si odfoukla škrz 2 metry hlíny, to bylo slyšet. Tak co? A, jsem skoro doma. Tady někdo. Třeba Enderman. Nezdá se. Tady není vůbec nikdo, ani ubohej zomba. Co? Já jsem tam nedošel do tamhle toho. Už bych to neosvítil. Já jsem tam nedošel. Tady nebudu takhle. To, když tady můžu takhle to, že jo. No, nevím, že ono to. Tak já to můžu pomalu zabalit. A že bych si jel na koni, jenže tam se suchou nohou nedostanu, to bych ho nechal někde. Radši si nechám koně tady u baráku. Kdybych se sem někdy vrátil. A nic tam není. Nic. Takže já musím domů. Začíná výprava domů. Tady myslím tudy. Zjistím jednoduše. Nějaký divný, že by to bylo tudy? Ne, takže je to tudy. Tím nejhorším směrem? No jo. Ale nevadí. Jo, jdu pěšo, protože... A pod mě, protože to potřebuju narazit na Endermany, na který nenarazím, já to vím. Ani nevím, jestli by mě náhodou nezmasili, kdybych na ně narazil. Pavouk. Endermané. Kde jsi? Au.
to tady nějak moc míru milovný. A už je tady zomba. Už to zaslech, aby to pořešit, jenže se mu to nepovede. Já nechci plavat. A skákat po horách taky nechci. Tak to tady nějak takhle přebrodím. Co svítí, tam budu mít asi nějaký sídlo, polosídlo anebo lávu. To bude určitě můj domeček, no jo, něco tam svítí. A nebo to je ta jedna, jediná pochodeň, kterou jsem sem položil, když jsem sem šel. Co to? Ne, to není zomba, to jsou modrý kytky. Že tady to ještě přebrodím. A ty nepřátelé nějak se tady nerojejí teda. Tak můžu i běžet. Se rozednívá, takže stejně chcípnou. A Endermany to ale neplatí. A co je tohle? Díura. Takže tam neteče voda, co to je za bordel. Ale creeper skoupe. Dobří s kaminám. Budu muset podniknout potom nějakou cestu ještě tím jiným směrem. No ale teďka už můžu rovnou nasednout na loď. A rozjet to. Co to tamhle za hory? Hornatý, tamhle budu muset vystupovat. Co to je? Že by strom? Asi jo, nějakou chocholku nahoře. No, tady musím se pěšo. Konečně jsem jednou přistál normálně. Čekat, jsem bych měl jít takhle. Jo. A rozklidnout se můžu. Tak co pak mě čeká tady za tím hrbolem? Smrkový les. Tam nějak světlo. Co to je za šutry tohleto? Jestli tam není nějaký prostředí, kde se endermeni objevují častěji. Tak nevím teda. Kde je seženo? Někam.
jeskyně jsem našel pěkný, to jo. Diamanty jsem taky nějaký našel. No a zase na druhou stranu, když teďka vyplýtvám ty levely, tak už budu moct zkoušet skákat s prasetem, takže přece jenom aspoň jedno ocenění bych mohl získat. Akorát, že je to ocenění, který nikam dál nevede, takže to jenom získám a to je všechno. Oho. Takže já to jemu tudy. Už ani na ty tlustý duby jsem nenarazil. Nenašel jsem je, nemohl jsem si zasadit pořádný strom. Nebo co to bylo? Duby? Nebo to nebyly duby? Něco z tmavého dřeva to bylo. Byly strašně tlustý. A možná mám ještě někde sazenice, ale nebo je to ta, co jsem tam zasadil a ona neroste. Au. Což mi připomíná, že se najím. No, krávici věj, Enderman nikde. Takže asi můžu takhle nastoupit. Tamhle to střihnu. Rozsekám se. Já to přežil. To je teda zázrak, ale jdu blbě, musím takhle, že jo? Jo. Ostrov s jednou trávou. To je dobrá věc pro začátek. Dřevo. 7 dřev, to není moc. A tam ostatní souřadnice. No, celkem dobrý. Břízo něco, nic. No, tady Endermana nepotkám. No. No nevím teda. Fakt nevím. Ale zatím mě to nějak extra netrápí. Ještě můžu dělat koleje, skákat s prasetem, zkoušet enchantit nějaký nejlepší luk, teda ten meč. No, možná i luk, to je jedno. Ne, musí to být meč, myslím. Musí to být meč. Ne, může to být cokoliv asi, i když je tam zobrazený meč. Tak co, nic, už jsme se na širém moři. Bych chtěl nějakého autopilota. Co pak to tady je? Bříza, fuj. Mě zajímalo, kolik prostředí tam je. Protože já furt vidím tak 4-5. Jsou tady ty normální stromy, břízy, to jsou 2. Poušť jsem ještě neviděl, jenom takový polopouště. Potom smrky, to jsou 3, hory, jsou 4, planiny 5. Pak je to tady, se podíváme. A co pak by tam mohlo být ještě? Nebo co jsem ještě viděl? Bažina 6. Jdu blbě, takhle mám jet. No. Velký duby 7. Jsem viděl jednou. No. To je asi tak všechno.
Hele, už tam budu. 500 už by tady někde bych měl něco poznávat. Tak tohle nepoznávám. Zatím neznám. Haló, dejte mi sem nějaký známý ostrovy. Jsem se trochu ztratil. Ale bych to mohl vzít třeba tudy. To je bedna nebo? No, to je domov. No, proto. A kde mám vůbec ten domov v souřadnice? 300 a 50, 50. Dobře. Takže tady zastavím. To se rozbije, no, nerozbilo. Tak to tady můžu nechat. Mám kytku, to je důležitý z mý výpravy. Teď je to dokonalý teprv. No. Dám hned vypalovat železo. Pak tady máme dál? Kdybych to mohl klidit někdy, ale to se mi teď nechce. Kýble, ty jsou tady. Můžu hodit takhle sem. Kýble. Jmenovky. Sedlo si nechám, když už jsem ho nosil celou cestu. Kůže, vajíčka, ty asi nemám. Dám sem. Diamanty rozhodně dám sem. I když se stejně za chvíli hned vemu. Já mám plný bedny. Já mám tam bednu někde. Nevidím ji, takže musím vyrobit. Já na to nemám. Já tam jsou prkna. Sem hodím. Kde je ten stojan? Jsem slepý nebo ho nemám? Co to znamená? No, nemám. Mně z toho vypadla jenom flaška. Nevadí. Ale takhle
řeším. Aha, tady žádná ruda není. Aha. A teď si vyrobím diamantový meč. Znova. Když bych spíš potřeboval krumpáč, no jenže kvůli tomu. Kvůli tomu ocenění. To je naschvál tohleto. A tady budou chtít. Nevím co, no, ale ty určitě diamanty budou potřeba. To já nevím, jestli budu enchantovat. Asi zatím ne. Třeba budu potřebovat něco důležitějšího. Jenže já potřebuju něco enchantovat, protože mám velký level a bojím se, že chcípnu. Ještě jeden meč, no, enchantuju. To je meč a krumpáč je za 3. A nebo 3 meče. A stejně enchantuju jenom jednu věc, takže meč. Tak. Tak a teď. A mám málo knihoven, že? Chci postavit víc knihoven. A to se dělalo zase jak? To se dělalo z papíru. Papír se dělal z tohohle. Potom se to dělalo. Kůží, myslím. Mám 9. Kůže. Kde jsou ty papíry? Tady. Tak, to mám 9 knížek. A k tomu potřebuju. Než nic. 1, 2, 3. Co mi to řekne? Že je to málo. Aha, takže já musím sehnat. Musím sehnat, tohle si vemu. A musím sehnat kůže. A jsem se, no jo jo. Se vyspím. Abych mohl rozmnožit nějak ty zvířata. Ještě tímhle. Než kůže jsou z koní, ty asi rozmnožovat nejdou. Nebo jdou, ale čím? Krávy tady nemám. No, to je asi na prd. Takže mě nezbyde. Žereš to? Nežereš. Ty to žereš. A tebe nechci. Tak já budu muset dostavit koleje. Nic jiného mi nezbyde. Tak, co zahodím? Papír zahodím. Železná ruda, proč ji tady mám? Když má být tady. Tak, no, teda nůž. Meč. Co, jak to tady vypadá? Takhle. Uhlí přidám. Aha. Já chtěl jsem.
taky schovám. Sedlo asi zatím taky schovám, no. Loďky. Tak, dobrý. A potřebuji vyrobit koleje. Koleje. To znamená, že potřebuji dřevo.